Ahoj, z vrcholu Švábeny 416 metrů nad mořem, první výškový bod a prozatím nejvyšší bod týdne. Dnes 24.10.2023. Tak mám dneska je úterý a dneska mám takovou krásnou procházečku, výlet do tohohle krásného místa, a i když není moc krásně, tak tady ten mobil to vystihne opravdu krásně. Je tam moc ptáčka. To se zkouší naučit lítat. A lítá sem a tam, tam a sem. Obecně platí, že když nejsou výhledy, tak aspoň okolní krajina je pestrou směsící barev podzimních. A i když včera, škoda, že jsem nemohl pro vás udělat celkově dokument, protože zkoušel jsem vůbec zálohování, co možná bylo, ale tady ten do tohohle telefonu se to bohužel, jak to bývá zvykem někdy, když se člověk koupí novej, tak se to nedostalo vůbec. To nevadí. Každopádně přemýšlím, že až dejme tomu, bude pěkně. Nemusí to být letos vlastně ta Šumava, protože chtěl jsem původně nebejt toho pádu, tak hlavní je, že aspoň už ruka už nebolí moc, že to v pohodě, ale koupil jsem si tady ten lepší, trošičku menší, ale o nic víc. Je ten mobil Vivo V21. Sice bude trvat nějakou dobu, než to dám tam, až doma, nebo cestou na ten InShot, jako vždy, ale má tu výhodu oproti tamtomu. Ten natáčel pouze jenom na 1088, aspoň nějakou tou aplikací, ale tu ten natáčí přímo na 4K. Takže až někdy si budu pořizovat nějaký normální taky takový, tak bych ukázal, jak natáčí ten časosběr, tak jsem udělal přes další jinou aplikaci, protože tady ten sice natáčí na 4K, ale na tady ten jenom na Full HD časosběr, takže se vyplatí nainstalovat tady ten, to je taková malinká recenze tohohle telefonu a co to konkrétně dokáže, třeba i na vzdálenost desetinásobný, což je opravdu hodně u tohohle. Tam ten měl pouze jenom 6. Vlastně při fotkách a při natáčení jenom 8. Takže ono, všechno zlý je pro něco dobrý a opravdu to vystihuje krásně. Mám úložiště až 128 GB plus ještě nějakou tu micro
mikro SD kartu, SD spíš. Beru to jako normálně paměťovou kartu, ale tady je krásně vidět tam tím směrem na kousek Brdské vrchoviny, ale dneska moc ne. Maximálně na ten vrchol Praha je vidět, ale dneska ne. Ale ty okolní, blízké, třeba Radyně, pak na horizontu Háje, pak Šujovskou, tady to celé je vlastně Šujovská vrchovina. Tam tím směrem je trošičku, no počkat ještě, někde tam dále. Tam dále je trošičku vidět na ten nejsevernější hřeben, ale opravdu dneska počasí nepřeje. Když už by byl mobil, tak zase pro změnu zákon schválnosti. Zase není dobré počasí, ale ono není špatné počasí, jenom špatně vybavený turista, jak bývávým zvykem. Ještě taky je vidět na... Opravdu krásně to rozezná. Na Plzeň a samozřejmě ty malinký vrcholy, jako třeba Homolka, pak Dubová hora, kousek ještě možná na Šlovický vrch. Bývají časy, kdy je vidět až na Český les, konkrétně třeba Čerchov, Lysá, Starý Hrštejn a tak dále, Přimda. Tam tím směrem na Teplskou vrchovinu s Vlčí horou a Ovčím vrchem, možná i Slavkovský les, a tady to je Plaská pahorkatina, do níž spadá třeba aspoň podle mě Silvány. Jo, to je poprvé, co to zmiňu. Sitná, Krkavec, taky jsem zjistil i Horý vrch s vyhlídkou na Plzeň a Manětínsko, nebo Pásko, chcete-li, a na támec na Chlum. Druhý nejvyšší bod v jižní části přírodního parku Horní Barunka. Výhoda je, že není kam spěchat, protože dneska mám i tak skoro splněno, a než jdu do civilizace, i když tohle to je ještě tak trochu na východním okraji města Plzně, v obvodu Plzeň 4. Třeba v květnu, když by to bylo možný, 1.5., tak kdy se může, tak na ten hřeben, tak že by se dalo jít zase znova, a tentokrát do té doby by byl ten dokument o zlaté stezce taky. Takže to ten má tu výhodu, že to tam můžu poskládat během těch, dejme tomu, 2 měsíců, je času dost, jako záležit si na tom, projít ještě přes ty další dokumenty, co jsem na notebooku, protože tablet nakonec se asi nebudu pořizovat. Nakonec to ten hravě opravdu krásně. To vypadá, jako kdyby to byla nějaká kouřící hora, nebo kouřící se nějaký vysílač, ale je to komín teplárenský, plzeňský teplárenský.
Taky za zmínku stojí ještě i Mikulecký vrch, taky tam tím směrem. Je to už 2 měsíce, vlastně dva roky a den, co jsem byl naposledy třeba v těch Krkonoších, a minulý rok to byl trošičku déle, někdy už okolo toho konce. Letos to nebude, to vím určitě, protože potom už tam bývá trošičku brutální počasí a je lepší opravdu to ne odložit a nechat na příští rok. Ono se nic nestane. Aspoň Zlatá stezka mi dala to, že když se něco stane, a tak nemusí člověk smutnět, i když něco nevíde. Každopádně všechno zlý je pro něco dobrý tady. Sice nebudou Krkonoše, ale aspoň když bude přát počasí ještě za tu dovču, tak možná ještě nějaká ta túra, nějaký ten výlet bude. Teď je to paráda. Prostě. Jinak je to, jak bývá mým zvykem, na takzvaným buližníkovým masivu to ten vrchol, jako většina tady těch vrcholů, která je třeba tady tím takhle, když by se počítala hora, vrchol Chlum, potom třeba Háje na horizontu, Radyně a ještě tamhle Naval, Navalík a ještě Něhovický vrch taky, ještě Jelení vrch a Vysoká a Kluk, tohoto, tak to až dál na Brandýs nad Labem, tak je to takový ten buližníkový masiv horníně buližník silicit, 1 miliardy let staré horniny, co období starohor, latinsky proterozoikum. Takový moje vždycky obvyklý neboli spilit od 500 000 až do 1. Mám doma od ještě kdysi, když ještě jsem jezdil do Blovic, tak když jsem tam byl nedaleko na výletě, tak mám i doma takovej hezký šutr, kámen, který má pozůstatek fosílí stromatolitů, což je vlastně ještě starší než je samotný Plzeňsko, nebo tady ta lokalita vůbec na hornině. Je to tak 2 miliardy let, nic staršího bohužel. Už vlastně v Česku nebo na světě už není. Ještě nakonec jsem si vzal ty butičky, merelky, protože ty jsou super, protože tam ty už nepůjde na zachránit. Ty už prostě koupím si nějaký větší, protože už ty vydržely opravdu velice málo.
tak to ten rok a ještě minulý možná, už nevím přesně, protože dost to bylo znát o tom, že díky tam těm botám, tak se stalo to, co se stalo, ale to hol to tak bývá. Každopádně aspoň jsem v pořádku. S sebou jsem si vzal i ten velký stativ Amostar 63. Natáčím na tady ten roli a to ten mobil ještě má tu výhodu, že nemá jako většina mobilů možnost sluchátek na ten jack na 3,5 mm by to mělo být. Má takový ten adaptér na to, že se to dá dát na USB, takže takovýhle vychytávky má. Většinu aplikací, kterou jsem měl, tak aspoň z nějaký toho mailu a těch aplikací, tak ještě šla, ale u fotek bohužel už ne, ale to neva. Každopádně získal jsem tím aspoň tady ten hodně lepší mobil, který má tak asi 6,5 nebo 6,3 display. Dá se s tím natáčet na 4K, jak zepředu, tak i zezadu, jako takhle. A má úložiště 128 GB. 8 GB RAM. To je parádní. Je okolo 2 hodiny, je tak nějakých 11 stupňů plus minus. Vzal jsem si větší batoh. Ten Saulo 65, takže takhle, nebudu zmiňovat v tom dalším dokumentu, co jsem měl, pár věcí, není to ani na ultralight, protože to by ani s těma zásobama, co jsem si koupil, kousek odsuť v Tesku, tak by to nesplňovalo ani ultralight. Každopádně jsem rád za tady ten mobil, protože má aspoň pojištění, naštěstí už, že kdyby se náhodou, nedej bože, stala taková věc jako včera, tak aspoň bude nějaký lepší displej potom. Nebude to stát žádných téměř polovinu toho, co jsem za něj dal. Nejdražší telefon, co jsem kdy měl. No, ve skutečnosti to listí je mnohem bledější. Ono opravdu to krásně vybarvuje, ne zkresluje, ale krásně to zvýrazní. Já už půjdu směr centrum. A jinak to ten má ještě takový ten ultra HD režim na 64 megapixelů, normálně 16, ale když se to nastaví přes nějakou tu tam ty bonusy nebo extra, tak má tady to možnost i na zpomalený časozběr, potom sice na Full HD, ale většinou, když se člověk
jestli nastavíte, uděláte, instalujete aplikaci jinou, třeba HD, nebo ten profesionální fotoaparát, kde tam je možný, jako na, nemusí to být snímková frekvence, ale na přímo na ten Ultra HD, takhle. A přední 44 megapixelů, normálně nevím, kolik má, ale má 64 plus 8 plus 2 megapixelů. Takže až bude další túra, tak to budu zmiňovat, to ten telefon je opravdu super, protože teď jdu takovým krásným parčíkem, nebo spíš takovou oázou, divočinou malou u civilizace. Takže nejdelší, no, dalo by se říct, dokument na to ten telefon, taková recenze a zároveň dokumentík, co už to začíná, pracovní síly, tak o vrcholu Švábiny. To ten bude o vrcholu a ten další bude zhudebněný, jak bývá zvykem. Takže se s váma loučím a zase někdy ahoj. Tak zase někdy ahoj.